Omylem poslal 50 tisíc korun na jiný účet. 85-letý muž proto kontaktoval majitele tohoto bankovního účtu a požadoval vrácení zaslané částky. Jenže uplynuly téměř 2 měsíce a peněz se nedočkal. Obrátil se tak na olomoucké policisty, kteří věc řeší jako příčin zatajení věci. Pachateli hrozí až roční vězení. Policie upozorňuje, že lidé mají ze zákona povinnost oznámit nebo předat nález. V opačném případě se totiž dopouští protiprávního jednání.